Tak a můžeš, jedem. Teď. Teda, ty se kutálíš. Pojď ještě jednou. Ukaž nám, jak můžeš hezky. Zamávej hezky. Ahoj. Zavolej. Taťko, ahoj. Tata, ahoj. Mamino, ahoj. Mamina, ahoj. Tak a pojď. Ještě zamávej. A řekni stop. Tak pojď. Budeš špinavý. Podívej se, jak to vylepšují. Tam je jiná barva. Dělají fasádu, vy? Počkej, ještě jednou. Já jsem to špatně zapnul. Ahoj. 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 Točíme. A ty jsi ho předběhla. Nebo pice. První. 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 Vítěz. Potlesk.